Z Interesentu, zdravím, jdem zkusit Assassina novýho. Nainstalované, ještě budu se potáhat trochu hlasitou zvuku, ale to uděláme. Tak nějak. Za pochodu. Sap tam nemoc řvát. Vaj, co to blbáš? Korele. No, trošku to řve. Musíme 70 necháme. No. Ale tím 65. Tak jo, nastavím, jak to nastavený, to asi nechám, to tam je ultra. Uvidíme, no, jak to pojede. Nevím, jak to má optimalizaci. Třeba to má dobrou. Ruky u něj byly zaplý, ne? Jazyk. Co jsou titulky na pozadí? Jak titulku? Titulky na pozadí. Co to je? Necháme být zatím. Máme hru. Narabí na občinnost. OK. Mám zapět... Rozpadá. Tell me the Nekis. Have you ever gone fishing with your son? No, never. A soldier's life is all I've had the honor to know. I would have liked to have gone fishing with my son. But now... Let us meet our fate, shall we? Dožve. Spartans! Every breath that you have taken has led you to this moment. Every drop of blood, sweat, and tear, all of it has led to where you stand right now. The Persians come to make slaves of us all. I have a better idea. I say we drench the gods with their blood. What say you, Spartans? For our sons, for our daughters, for Sparta! Skrám zapnutý. Dobrý. Co? Co stalo? Co nejde zašáhnu? Pokračujeme. Čekaj, já to ještě asi lívnu. Odejít na plochu a zkusím zapnout se FPS, moment. Rychlovka.
Tady blbne tohleto. Jo, moment, tady mrknem do nastavení. Zobrazovat ve hře, ukazat FPS a mělo by to být. OK, už mělo být. Proč mi tak blblo se vynusácky? To vyhazuje, jako by to chtěl blokovat, mrcha. No, funguje to zatím, tak to nechám být. Vynusácky nějakých, jo, firewall. Dneska funguje už. Blablabla. A dáme znovu teda. A jde pokračovat. Sny ve starověkém Řecku, mohle, ale mohl jsem to ještě... Co? Co stalo? Přijdeme FPS, jak je moc. Zvíčky nastavení. Zvuk ještě pod... A? Kde je? Master volume. OK, uděláme to jinak. Uděláme to přes viny. Když tam to není, tak trošku potáháme tady jen tak lehce. Ale pokračovat, uvidíme, kolik to bude FPS. No, nevím, že to jsem zbytka. Hoho, co to je, ty vole. Ha, tak to moment. Jsem si ty vku upravit ještě. Hratelnost? Nope. Zobrazení, rozhraní? Ovládání, okej. Okay. Citlost myši. Níž. Au. Zblokuju vůbec, ne? Jo, tři si vypadá schopnost bučníka. Takhle. Zájem.
On zmizel. Ještě všechno, zamelu. Nepíše vlastně ho, vole. Nepíše si ho, vole. Nepíše si ho. Konec, OK. Počíná takhle, jo. Když se vyhnu jaký úkol gameplay právě na tu. Však se stíši trošku. Dveří je proti k němu naběhnul, ale okej. Ale že jsem vyhrál. This is Sparta! Úspěch vám čen, okej? Okay? Já cím všechno v pohodě, snad jo. Všechno se trochu potáhá detaily. Na těch kultá to asi nebylo úplně ideální. We are betrayed, my king. Xerxes knows of the path behind the mountain. They are coming. By dawn, he will be completely surrounded. We are Spartans. When are we not? Spartans. That word will mean nothing when Xerxes wipes your bloodline from the face. Today,
was a day the Persians will never forget. Tomorrow is a day the world will remember. Zajímavé. Finally. Wow, this is big, Layla. Did you really think it's the spear? This is the one. The book was almost right on top of it. I've never been so lucky in my life. Okay, let's start her up. Are you sure we can trust this thing? I mean, the book could be... Just out of Victoria. You're the boss, boss. I'll prep it for you. Is your joke, Salim? Okay, so, worth noting, I've made some changes since you were last in here. There's no keeping up with the tech industry these days. I can crank up the simulation to maximum sensory synchronization if you're up for it. Ah, vyber obtížnost. Noční můru asi ne, na to nemám. Vyšší, možná budu na vyšší, střední. Tak Hasarová, co? Co? Tak jmenuje, já nevím, vlastně nevím. Bys dal lowest? Já jenom buď střední nebo výšší, jedno z toho. Noční můru to jako na to asi nebudu mít, nevím. A ono se to dá změnit vše při hře určitě někde. Dáme výšší. Full speed ahead. I want to see everything this baby's got. Go big or go home. That's what I always say. Let me know if it's too intense for you. I can always change the settings later. This bit will let me know how much information will be fed to you during your time in the Animus. Hraní hráč musí svět, to jsem četl někde, takže musí svět proskoumat, aby našel cíl a úkoly. To je nejlepší způsob, jak se vychutnat asi. To vám budu bloudit a hledat, anebo tam budu běhat za tím označeným. To se doufám dá změnit. Během toho. Já budu tam vyzkoušet, ne? Co se to super bude změnit taky. Určitě jo. Člověk musí poskovat, aby našel cíle a úkol. To je. Jestli to jde změnit, tak to zkus, aby okol to musí změnit. You don't need to worry about me. I've got this. A little autonomy never killed anyone. At least, I don't think so. Just let me know if you need assistance and I can always add the helpers back in. Listen, Layla, before you go off. If this book is right, this spear, this story, it will change everything. You're putting a lot of faith in a fairly unreliable source. Historian or not, this guy wrote about magical objects and the will of the gods. So be assassin, poslední Assassin Creed, Assassin's Creed. So there's a lot more truth to that text than you think. I mean, what better way is there of finding Isu artifacts than by trusting in the guy who claimed to meet an actual descendant? I know, but I need you to trust me. You could be right. This spear, this book, it could all be crap. But something tells me it isn't, and I'm certainly not going to let Abstergo find out first. You're right. We haven't got much to lose anyway. There's just one small problem. What is it? This manuscript is in rough condition, to say the least. The DNA found on the spear has identified two different individuals. You're going to have to pick which strand of DNA to pursue. The choice is yours. Ah, ženská nebo chlap, aha, tak to víš, a co se děje? Co se děje? Co se děje? Jako tady co se děje? Hrál jsi nějakého asesina předchozího? Ksale? Možná byl ženská? Ženská. Cassandra Alexios. A budu chlap asi. Ty týpek, jo, budu chlap.
No taky pěkně. Zase by se na ní pěkně koukal určitě. Tam pobíhal, ale asi pobíhal. Alexois Cassandra. A já posledně říkal, že budu ženská, jak jsem hrál něco. Nehrál si žádnýho, jo. Aha, tak to je potom pak ten problém. Tam jakoby cestuješ, pokud se na žádný asasina, tak v každém díle tam jakoby někde jako blízká budoucnost, kde se to dostáváš jako přes svůj nějak DNA jakoby do minulosti, jo, jakoby co se tam dělo jako minulosti a získávají tam jakoby informace z toho. Někdy ve 100 let, stovky let nebo tisíc let do minulosti. A tady tím je ten animus právě, který si jako tam tě jakoby zprostředkuje. A zažíváš jakoby to, co zažíval ten tvůj někde nějak ten tvůj předek. Zažíval. Takže zažíváš jakoby ten jeho život. A to jsou jakoby asasíni. Je tam jako jsou vždycky nějaký asasín v nějaký době. Teďka to je momentálně jako v Řecku. Da, staré Řecko. Já ho chápu normálně. All right, boss. We're finally good to go. 431 BCE, here we come. To start the Peloponnesian War. Good luck in there. No pressure or anything, but we're all depending on you. Abstergo isn't gonna win this time. If what the book says is true and we do actually find the artifact, the assassins will finally have a chance to rise again. You can do it. Oh, and Victoria, read the book. It holds the secrets I won't be able to find on my own when I'm in there. Aye, aye, Captain. Čeká tělovinko. Podívej se nejbližší vývěs. Tak jo. Podívám, určitě se podívám. Jakže tam byl rok, co se nějak. Není ho. A ty ultra to úplně nedává. Taky 42 FPS. Cyclops got a message for you. Tell your boss he can stick it. That's for last week! Malaka! The Cyclops said you like to act tough, so act tough! Get a little closer and I will. You should know by now. The Cyclops always collects his debts. You have a lesson. If the Cyclops wants to teach me, tell him to come here himself. Never mess with the Cyclops! Last week? This shit happens every week. I can't keep doing this. Nah. Thanks for the warning. What happened to you? It's nothing, Phoebe. All taken care of now. The Cyclops again, huh? Hasn't he learned his lesson yet? Apparently not.
Of course. Help yourself. You hungry too, Icarus? Do you think Zeus will bless me with an eagle like he blessed you, Alexios? Maybe you could ask him for me. I'll try to put in a good word for you. Finally. So, what are you doing here? Oh, I almost forgot. Marcos is looking for you. What does that weasel want now? Don't know. He wants you to meet him at his new house. On his vineyard. Wait, what? A vineyard? Malaka! It's on the road to Sami. He says wine will make him rich. Since when has he had a vineyard? Yesterday, I think. So, Marcos, who owes me drachmi, is buying vineyards. With what money? I don't know. Where can I find Marcos's new beautiful estate? You know the statue of Zeus on Mount Aenos? It's south of that. Přehodím. Jak si zakrývá možnosti, jo? To je možný, jo, to potřeba hodím teda. Aha, špatný člověk tady. Hej, funguj. Kurde, proč to nešlo? Tak znova. Přehodíme kameru, kde to tady je? Tady. Už to nešlo hnout. Konečně. Na levou stranu? Tady? Tady se nic nebylo, ne? Pak šupnu tohleto. Co to nebude zakrývat ty titulky? Uvidíme. Takže pak můžu šupnu ještě nahoru. Půjdu najít. Well, I guess I owe Marcos a little visit. Thank you, Phoebe. Jaký zenpo? Je to zakrývá. Sežrala jídlo, ještě utěla prachy. Ty vole. I'll go tell Marcos you're coming. To tam rozřezal mečem. A bolí jej hlava. A rozhodnutí. Tvoje rozhodnutí budou mít dopad jak přímý, tak nepřímý. Své možnosti pečlivě zvažuji, neboť některé z nich ovlivňují příběh, jak jsou trvalé. Pokračuje. Fun's over. Tell that one-eyed freak, if he sends you here again, I'm going to cut his other eye out and feed it to my bird. I'll see Marcos as soon as I'm dressed. Jak to vypadá? Možná trošku ještě podtahat detaily, posnižovat. Trapák, no to jo, to jako ten přízvuk je strašný, co má. Večkej, kde je grafika, trochu potáháme něco. Stíny nedáme tak ultrový.
Máme vyšší, máme střední stín, nemusí být tak šílený. Použít. Je dobře, no, restartujeme hru. Zde je blbné tady to, že to blokuje, jde se to prdele, no. Já před dveře nic neblokuje, fungovalo to, nic to neblokovalo, to fungovalo asi. No, signál, jo. On přijde. Tak, já budu hodné, já nebudu zabít všechny, co uvidím. Pak mě nebudu mít rádi. A nic se nedozvím, když to nemám bez těch nápověd. Já musím odkliknout, jasně, jasně. Tak měro nekonečná. To jako musí restartovat při každý změně toho, jo. To mi úplně nechce, ale okej. Stáhnu typa, jak tak váhá. Zabijem, co kecáš? To je zpomněl, proč se z toho vyhledalo, se to drží. I'll have to go up top to get rest. Ta víš já, get rest. No, stíne se tak dobrý, ale tak nevadí. Musíme dál. Počkej, jak to je toto? Mám zobrazený. Mám vypnutý, ne? Aby mi to neukazovalo. Já se podívám, jestli to kdo zdaje blá, vypnu nastavit hrat. To bude v hratelnosti. Obtížnost, plus míření. Herní režim. Herní režim určuje, nakolik ti hra bude prodávat plnost na ruku. Průzkum ti umožní objevit větší část světa osobně. Průzkum, jo, mám tam průzkum, dobrý. Podezřením budeš plhat, jo, aha. Kaž. No to byl shift, to byl, aha, to byl shift špilhání, to nebyl space. Interakce. Phoebe slept here again. Poor kid. No place to call home. Poor kid. Kořist? Get this on. Kořist, jo. Dobrá nabídku. Kaš. Postup na vyšší úroveň. Úrovně. Když získáš dost zkušeností, postoupíš na vyšší úroveň a získáš dovednostní bod. Nějaký ptáka, který můžeš utratit za schopnosti. Nové schopnosti se ti odemíkej postupně a nakonec se budeš moc i lepšovat. Meditace, odpočiní si a posuň čas kupředu. Myslím, že jsi skoro někoho zabil. Skoro. Čokoliv ne. Já jsem hodný, já jsem kladěz, to pozor. Protože bys nechtěl, aby tě taky zabil. Ještě 25, co to je? Jo, to je lepší, nic jich hlasuji. Ještě 25 vylídek. Zavraždění, synchronizací, je to už mám jako hotový tohoto, nebo? Asasin, nebo? Ještě vyskočíš, ou. Oh. Pás způsobuje zranění, ale nesmrtelná, ok. Tak to se můžu přetáhnout nějak, nebo? Ne, to tam asi mám, no nevím. Tam se prase vyznal. Ho, oh, nějaký ohnivej ten, jo. Jo, počkej, to se odemyká od spora nahoru. A ne od zhradu. Oh, aha, tak to by možná dalo smysl. OK. Kolik tam bodů? Bude 0. Aha, co tohle? Dra. Tak to se teda asi zvedám tím pádem. Zavízám si pro koně? Ne.
druhou zbraní, kdykoliv pak můžeš prohazovat, je takhle, okej. Okay. Uskočíš, papír, no to můžu asi odsaď ven, ne, inventář. Mám druhou zbraň? Co to je? Cestovní brašna, čum jest. Rozbitý luk. Věrný, ale rozbitý a potřebuje opravit. A jak ho opravím? Asi takhle ne, okej. Okay. Seznam rytin. Ti mám nudy se asi 10 hodin a je to pecka, užívej, jo, užívám. Kupoval jsi normálně, nebo jsi někde získal, vyhrál, nebo s něčím koupil? Já to dostal k disku. Jsem pořizoval disk právě, jsem potřeboval SSDčku nový. Tunika Mistius? Já to okaz zapnu a jedu tak kolik, 39 minut. No, ani půl hodiny vlastně tady jedu, no. Vybavit, rozebrat. Tunika, vybav se. Co? Počkej, moment. Co? Tohle. To je, co? Pas Mistius. Okay. Pás cudnosti, může být. Nožky, bodky, nemáš žádný brej. No, tak asi nebude nic, okay. Luk máš rozbitej, zavřený. Tam potřebuji opravit luk. Úkoly. Jako to dáš obtížnost? Úkoly ne. S nějakou Uplay slevou, jo. Oni tam, oni jsou nějaký, no. Někde vždycky dostaneš něco. Když někdy něco máš, nebo taky něco. Říká, že zatím dobrý, jo, jsem četl nějak jakoby rychlý recenze, že to je prý jako dobrý, je to prý dobrý díl. Tak uvidíme, no, zatím. Další drachnak, to první, blablabla, úkol s, a tak to začíná, úkol srdce. Najdi Marka, promluv si s ním, vlastně, to je někde u té vinice. Je nejjižní části, máš zaplý ten, to zobrazování těch úkolů, kterou máš jít a takhle, já jsem to zkusil vypnout. No, vysoko, vypnu jsem tam to zobrazování, tak uvidím, jak to půjde. Svůj úkol na mapě, jo? Jo, na mapě. Takhle, hledání cíl, úkolové stopy, levá horní část obrazovky. Marka plnul si s ní, Marko skoupil novou minc. Vinici, jasně. Na jižní části hory Ainos. Informace na mapě. Světa ti pomůžou najít další cíl úkolu. Až se rozhodneš, které místo chceš prozkoumat, si scan, space, na mapu musí značko. OK. A já musím jít kam, že? Jaká velká mapa? Co? Ty byla velká, se zdá. Dobrý. Na to musel nějaký ty vinice. Hora Ainos. Je na jižní části hora Ainos, takže tady bude někde. Říkal, kdy tam... Vlastně tady. Všechno tady. To je ještě možná nějakou velkou senzitivku, ty vole, ukáž. Jo, to je velká senzitivka. Ještě moment, ještě musím potáhat. Tady? Tady, ne, ovládání. Jedna? Takže nebude moc malá zase. Dobrý, akorát. On se potřebuje dostat. Tak ho zkusím zapnout vertikální signalizaci, jak poprčí, ne? Passing zapnuté, přizpůsobivý. Jaké je rozdíl mezi zapnuté a přizpůsobivý? To vypnul, minimalizoval zadrhávání, jo, takhle. Jo, to zase dáme. Ale přizpůsobím ji. Použít. Na restartu, yeah. Ne, se nemusí restartovat, ha, výborně. Už byl jako mám průměrný snímku, no. Trošku to vítá kolem 68, aby to mohlo být, ne? Já myslím, že tady je těch stínů.
Je to lepší, ne? Bohem je toho, ale zatím to vypadá dobře, jako, no to bylo takový zábavnější aspoň, není to prostě, že ta je Marker a běžím a Kirill, to jsem právě provozoval v těch předchozích. Jak jsem hodil Mark, tak jsem prostě hodil Mark, tak jsem běžel bez hlavě přímo na Marker a padl se na všechno. Zatím byl jenom v třech lokacích z těch 10 hodin, z toho jedu pomalu, jelikož dělám každé, kvůl se selektiv. To ptáka posadný. Už dělám keře blbý otazníček, jak v Zaklínači. Jo, tak to budu asi na tom stejně přibližně, chlapče, jo, takže. Tak všechno jsem sebral tady. Moje vypadá to pěkně. To se ještě mrknou, vládání, jak tam je, přesně. Vesaží pohyb, to jsou ty schopnosti nahoře, jasný. Pojďme interrogaci zavraždit. Přidat Ikara, vyšplhat, zhvízdat. Papírování, parírování. Sešplhat je celéčko, úskok, jasně, lehký, zamířit. Shift, těžký úder, ok, dobrý. To je jednoduchý ovládání. Kadám, žádný koně nemám. Celo sedlám kozu, ne? Toho kozla tady, co to je? Asi nepůjde, ne? Pochodeně. No sobě běžně valej prachy, jo, to je dobrý. Proč jen utečí? That's what I get for sparing you. No manners. Co to po mě střílíš? Pejsku, já hodnej. Já chci bádit pejsky. Vůbec se nestydí. Nechci nést, chci vyzobat. Nějaká kůže ze psa, jo? Jo, to staneš. Či ho budeme někdo vylutit? Nést, já nechci nést, já chci obrat. Fko. Guess this is the vineyard. Straight ahead. Marko a vinice. Se pomocí ve přihlášek. Člověka, já mám. Dobře, no. There you are.
Let's see what you've gotten yourself into this time, Marcos. Η ξένος ποιήστα όταν η μήτηρη κλινήρης. Ο χιός Περσέ, μία μία πύπνουσα αναμένουσα τον Νέκη. Η μία πρεσβύτερος τέθηκε... Κάποιος έρχομαι. Nech jsem začal to dohrál. Origin zase nehrál právě, Origin se nehrál. Origin se na hovno v kombatu proti tomuhle. Ne, přece nebudem krást. Na to rostlíku. Jsem slyšel, že prej není tak dobré jako ten Odyssey. Ten předchozí toho Origins, ne jo, Origins. Boss, I keep telling you, you can't do that. Why? It's my farm. I can plant what I want. The grapes will die here. All of them. You have to forget what you know about the past, my friend. Together, we will revolutionize winemaking. Believe me, you will look back on this day and... Alexios, thank the gods! Phoebe found you in time. About grapes? I can still hear you! I was worried sick. The Cyclops sent his scum to find you. I think they mean you harm. I wish you would have told me that before they hit me. But that's besides the point. You bought a vineyard, Marcos? A vineyard. Why not? I like wine, you like wine, everybody likes wine. Everybody buys wine. Why not from me? Není naprata, Origins Odyssey upustil do toho stealth gameplay a Origins na to ten kombat. Systém nebyl způsobený, jak je tady, jo takhle, aha. Because you don't know how to grow grapes or make wine. I'm a fast learner. You grow grapes on the vine, then you get some wine. Oh, it's that simple, is it? You know me better than to think I don't have a plan. Marcos always has a plan. All right. Then do you have the money you owe me? Do I have the money I owe you? Of course, of course. Well, no, not at the moment. Then get. Instantly, my friend, instantly. But maybe you should do that. There is a merchant in Samin. I'm not very good at these things, as you know. You want me to collect my own debt? It's just waiting for you in Sami, my friend. Who's the merchant? Thuris. You know Thuris. He's very nice. Thuris? How stupid can you get? Stop giving him money. He always pays me back. After I threaten him? Exactly. Everybody benefits. Doris gets his money, I get my interest, and you have work. Kefalonia is wonderful, is it not? You'd better have my money, Marcos. I'd hate to have to sell our vineyard. Of course he will. Oh, after there's another matter I want to discuss with you. After. Fine. But I'm taking a horse. It's too hot and too long a walk to go on foot. But... Think of it as interest, Marcos. Everybody benefits. Of course, my friend. You shall have your pick. I
Origins byl kombat skoro stejný jako v minulý díl, takže jenom pasivní zlepšení schopností. Tady už máš unikátní skill a je to s něma o dost zábavnější, takhle spartanský kick například. Tell me about this one. The Skiros. You have an eye for sturdy stock, my friend. That horse can cling to mountain passes like a goat. The one in the middle. Tell me about it. Ah, you have picked a beauty, my friend. That horse is from Thessalonia, bred for its courage. I like the look of the one on the right. Ah, the Macedonia. These are bred for battle, a true warrior's horse. Hm? Je ten dvojka může... Přelejí se jakýkoliv darem, nebo? Tell me about this one. The Skiros. You have an eye for sturdy stock, my friend. That horse can cling to mountain passes like a goat. Hmm. Okay. The one in the middle. Tell me about it. Nápadl kolo koně. Beauty, my friend. That horse is from Thessalonia, for its courage. Kozy místo koně. To osla si tam pořídíme. Osla tam kozu, veď. Tam má rovnou i řídítka. Tuká, nevnímá toho. Ah, you have picked a beauty, my friend. That horse is from Thessalonia. Bred for its courage. A to je válečný vpravo. I like the look of the one on the right. Ah, the Macedonia. These are bred for battle, a true warrior's horse. Právě, co bych dělal za řídítka. Jdeme vlevo, co běhá, co dobře běhá, provoze všechno, ten pravobojový. Žádný rozdíl, veď, právě. Which one will it be? No, to první. The one on the left. Fine choice, but this particular breed has a few quirks that you might not be aware of. I wouldn't want you to take an unworthy horse. This is the one I want. Are you sure? Because I'm sure, Marcos. Everybody benefits, especially you. You've chosen the great Phobos. He's never let me down. Phobos. Remember, meet me at the temple in Sami when you have your money from Duris. Ah, Efterpi. There's plenty of wine left to buy. Don't fret. Not now, you fool. Phoebe's been taken. By who? Thugs of the Cyclops. Who else? Snatched her right off the main road. Tell me where they went. In the direction of Itimena Beach. The beach? Can she swim? I'll get her. Yes, go. But don't forget about dear Duris, Alexios. Next. Ečkem. A tak to začíná. Ukrást? What? Co mě ukrást? Já to nechci ukrást. To mám mít? Ukáž. Asi jo. Na paláž. Ty to stejně ukazuje ty, kam mít. Můj tomu chtěli, že Marko z Drachny prodal Xeopi, utratil co navíc, ještě zelenici, ale Xeos musel dojít z vizovnu pár dnů, aby získal co. Joha, tohle z toho... Ne, je to to FB, ok, rovno. Bo to teda zobrazuje některý, to zobrazuje některý ne, jo, ty úkoly. Voda, voda, voda ne! Zrada! Ještě, že jako nikdy nesmrtelný. There they are. I'll sneak up on the Malakas.
Let me go! Shut it! Or I'll tighten those ropes! She'll make good ransom drachmi for the Cyclops. No one's gonna buy me from you. They're all poor. Keep quiet, Phoebe. Co říká, je jenom vomáčka, co nakonec asi nebyla implementovaná. Jedině rozdílnej kůň je Pegas, ale to už je spojilo, jo takhle. Tak Pegas bude asi křídlka, ne? Channel to tu lokaci neukazuje, moc nevím, proč to někdy ukazuje. Asi abych nezabloudil, já nevím. To se nemůžu hnout do... Joha. Let the rest of those malakas get away. Kořist. Padem. Jak se bere kořist. Skrčený jom. A má to. samo nesi z kořist do ruky. Zvrzit místní úkoly. Out. Vyber poklad. Jaký poklad? Zapíčka! Who did that? Pojď se podívat, kdo to udělal. Pojď se to hned boj. Opasek. To bude asi lepší. 6, 7, jasně. Aha, tak nic. Požadovaná úroveň 3. Pojďte. A choďte po jednom chlapce, no. A pojď. Ta doba než připěv. That Marcos is going to be next. Takže tady krásně totálně ignoruju a vyběhám si k truhlu. Čekaj, to už bych prej mohl si mohl dát tohleto. Chci se zda úplně... Vážnické poškození, lovecké poškození, tak to je tak k ničemu teda, okej. To je stejný. Čas zda hlouka, alež. Místo bylo ukončeno. Mohl jsi zabít? Asi. Nebo ne? Time to get Phoebe out of here. Asi jo. Máme tady něco hezký, ještě hezkýho, si to náhodou. Ty co mi nerozvázal, ne ještě? Aby jo. Last time they put a cloth in my mouth so it stopped biting. Phoebe. Just be careful. You're alone now since my parents died. I'm okay. So padouši, ty můžu zabíjet. You and you've got me and Marcos. We're your family, right? You'll have to be stronger than that. Don't give in. Let him have it. Got you. Again, up. Yes, Father. Spartan rises as soon as they have fallen. Ready your stuff. Widen your stance. A soldier grounds themselves. Hmm? Good. Good. Approach me. That's enough, Nikolaus. The sun's going down. Time to eat, don't you think?
What are we eating tonight? Tonight we are having baby Cassandra. And what a feast she will be! No, not her. Take me instead. I'm tasty. Yes, yes. You're all sweet as honey. Now, come inside. The lamb's turning black. Here. Lay her in bed. Yes, Father. Alexis. You are my greatest pride. Remember that. You will bring this family to glory. Go. Right. You worry too much. You don't worry enough. We'll be all right if we watch out for each other. Which reminds me, the thug said you should watch your back. What'd they say? They said the Cyclops put a big bounty on you. Talos the Stonefist wants you dead. Talos, the mercenary. Oh, am I ever not in trouble? Better get him before he gets you. I hear he's really mean. I'll find my way back to town. Here! Talos the Stone Fist? That's just what I need today. Another broken nose. I'm going to have to take care of that. Jdu po tobě. Lovci odměn jako Talos jsou nepřátelští žoldáci, kteří tě budou pronásledovat, pokud na tebe bude vypsána odměna. Odměn lze většinou zaplatit, ale Kyklop se vyplatit nenechá. Na mítku žoldáci? Jsem za úkol. Opět, jo. Vyzvedni peníze, jo, od toho kupce pošáního. A jo, gajr. Zase to označený zase. Vymážu dluhu. Hladový bohové, jeskyně, neobjevená. Arcia, co to je? Jo, počkej, to jsou ty, z kterých se dá objevovat? To vyzkoušel, ukáž. Dáme se. To jsou vyvýšené místa. Standardní fazazínovi. Potka od uživote. To tak do toho nějak uživote, ne? Aj fobosa, jo, čeká, přibám fobosa. Off we go now. Let's go.
Tak je to ono, to ani ona. Ne? Jsem tam? Jo, jo takhle, to je fotka od něj, jenom tak to si nastartujeme. Tak jo, tak jenom dál. Jenom za úkolem, pojď sem kam než. Už jsem pochopil tu fotku, co jste ti mysleli. Kořist? Železo? Off we go. Jaký něco kovat, jo? Kodrzá koza, ne? Come on. Jo, takže musím tam. Dělá tady to. Ofigodo. Jste to sami. Sami, Duris will be at the shop. Jak chodí vůbec? Alexius, good to see. Hello, Thuris. Business looks good. Tell Marcos to come down here himself, if he wants his money. Huh? But I'm here now. Look, I was a little late paying. Now Marcos says I owe him double because of interest. I don't have it to spare. You should have thought of that when you borrowed drachmi, Duris. But my family... It's hot. I'm in a bad mood. And you're going to pay. We both know it. The question is, what do I break first? You or your merchandise? You told Marcos I've paid enough already. I won't bow to a mercenary or to someone foolish enough to borrow money from the Cyclops. From the Cyclops? That's how he bought his vineyard? Look, I know you'd be dead without Marcos. What with him taking you off the street as a kid. But you know what he's doing is crazy. Malaka. Still, that doesn't change the drachmi you owe. Face it, once the Cyclops gets hold of you, you'll both be dead. Yep. I told you. I've paid Marcos enough. Navaldo! I told you. I've paid Marcos enough. I told you. I've paid Marcos enough. To by vás do mě napadlo, ale to asi nebude úplně ideální přes bubázy. To je nějaká stráž, kdo to vůbec je? Jste nějaký strážnej, to nebude úplně ideální. Asi ty vázy, ukáž. Ha, výborně. Dobrý. On zmizel najednou tam ten. Kral jsem vzal všem tři vázy najednou. I don't want the Cyclops coming after me for the debt you can't pay.
dobrý je to. Jsem už hodnej, já jsem hodně hodnej. Až moc hodnej. Dobře. Kovář, co má dneskýho vola? Kaš? Welcome, Istias. Prodat, koupit, vyrít? A co takhle upravit luk? To neumíš? Což také prodáme? To je pápené, což ty lodovského poškození, ještě vylečnou poškození. Pak se prodává, OK. Ať to necháme. Co pak máš za nákup hezkého, chlapče? 168 mám. No, stejně jako nic, nebo nic jsem vyprzoval. Upravovat luk. Kdo upravuje luk? Ten co mám u sebe. Inventář. Chce opravit luk. Ale. A to třeba časem přijde. Se hláka. Jo, no? Mi se padou, aha, to znamená, co blbno. Dobrý, okej. Okay. Vymáhač dluhu lukou splněn ve vyšlépých bohů. Vývězka, vývězka. Co bys tohle, hladový bohová. Jo, to je ty jeskyni, okej, okay, nějaký. Fotky, co zobrazu nějaký fotky, jde to vypnout nějaký? Všechny fotky, žádný fotky nechci. Kam teď, kam se vydáme? Pojďme za tu vývězku. Kdo se musel označovat. To je vidět. Čím chodí ta postavička, čím chodí jako pomalu. Práce pro žaláka. Kefalské ostrovy, doporučeno jen dva, to je pohodě. Jak se Alexios naučil, každá práce lepší než žádná práce, jedno je jak malá. Ilos, kefalský zbrojíř, potřeboval vlčí košky kvůli válečnému úsí, ale věděl, že Alexios mu je hravě sešené. Okay. Sledo Luko. Košku můžeš stáhnout z mrtvého vlka. Mrtvého vlka, třeba na to náhodou luk nějakej. Proč tady splněný vymáhač duhu? Proč to je tady bočka vždy? You're running out of time until the Cyclops comes for you, Malaka. He wants his money. Could I have an extension? When he sails back to Kefalonia, he'll come and break you as soon as he docks, if you don't get it. Now, let's be civil. You can't hide behind your glories, Mistios forever, Marcos. He'll kill you, the mercenary, and that little runt girl that hangs around. Of course, not a problem. I'll get the drachmi. Good. Or I'll come and watch the Cyclops feed you to his goats. Ah, Alexios, I can tell from the smile on your face, Duris has paid you your drachmi. Who's smiling? I just heard where you got the drachmi for the vineyard. Are you out of your fucking mind? We can get the money back, can't we? I'm sure it's possible. Okay.
It'll take a lot of work. And even then, I'm not sure. We have no option but to try. Then you'd better be willing to help. I won't do all the dirty work. I long for the old days. Remember them? They were simple. You had nothing, young and alone, and I had everything. And I gave you the world, Kefalonia, in the palm of your hand. Don't see fishes like you every day, huh? Oh! Ha! You hungry? How about we make a deal? I do something for you. You do a few things for me. Everybody wins. Best offer you're gonna get. Huh? Think about it. Wait! Kefalonia. Some gift. You were nothing without Marcos. And look how far we've come. From an orphan on the streets to a Mistios with a hovel. Another Cyclops will take everything away. I can't protect you from him forever. He'll kill me too. Oh, don't be scared of him. Look at you. How could I go up against him? With what weapons? A rusty spear? A broken bow? There you are. Stalking around the temple won't save you from me, Marcos. Drusilla! I was just talking about you. You were? I need that wood, Marcos. These new bows will be the talk of the island. I can't make anything with those bandit Malakis stopping the wood shipments. Of course you can't. Why, I was just filling my friend Alexios in on the details. He already has a plan to deal with these bandits. You know me, always prepared. What did I tell you? He will leave no stone unturned. I don't care who does it, but someone better got those bandits today. A wonderful idea. I, for one, need to rush home. Alexios, I've cooked up a plan for our Cyclops dilemma. See me when you have time. If you want your wood, you'll have to fix my broken bow first. No, look. I usually only pay when the deed is done, but shit's moving at a snail's pace. Follow me. These bows will make me rich as Chrysos. They're that good, are they? War's brewing. The Athenians need good bows if they want to hold off the Spartans. Everybody benefits, I guess. Who are you? Marcos? You should be tired of this small-time shit. You'd make a fortune in this war. Plus, I hear you're a secret Spartan. That was a long time ago. I'm a Kefalonian. Hand it over. There you go, good as new. That bow is as strong as Heracles himself. Give it a try. Shoot your arrow at those dummies. Hmm.
To já jsem dobrý. Kolik mám šípů? Posla na konečný. Nabídka schopností, že by? Jako schopnost. Já už mám jako schopnost. Šestý smysl. Lovecká schopnost. Jiště nepřátelé spatří. Čas se na 5 celku zpomalí. Měřené šípě se zaměří na tu cíle. A procent loveckého poškození. Třeba se tří šípu najednou, přičemž každý způsobí 100% loveckého poškození. Zaměř šíp, který způsobí 380% loveckého poškození a důletí na 25% dále. Když podržíš, budeš moc šíp místo nabití mírně ovládat vzduchu. Panadějně, pan zajímavě. Rychle prorazí řelem nepřátel skrz sraz je k zemi a způsobí 250% loveckého poškození. To je tvoje oblíbený, veď? To je pár dobře. Ten kop je pár špatně. Počkej, vstřelkání zmizí, jo, potom tady v tom. Legendární kop, který odhodí cíl zpět a způsobí 160% válečného poškození. Cíl nebude zabit a bude možné ho pak naverbovat. Docela mě zajímalo, jak ho budu verbovat tyhle z té 200 metrový skále, tyhle dole. Jak asi navrboval tady toho, které skopnulo. Dneska je za 15 damage, to je prdel. Jo takhle, jo počkej. Ono to z damage dává, ten co ti dá ten damage, to ti dává jako do zkušeností, že pak jakoby stoupáš ti rychlej zkušenosti. Filtřet svou vnitřní sílu a provedit silný útok, který se liší podle typu zbraně, odhodí nepřátel nebo jen prolomí obranu. Stínový zabiják. Asínské a omračovací poškození se zvýší o 20%. Po zavraždění automaticky ukradeš nepřítele. Kontaktní zbraně a standardní šípy způsobí jedové poškození pro 15 sekund. Když se nepřátelům naplní jedový ukazatel, budou trávení. Trávení působí postupně na poškození a oslabuje příteli poškození a zbroj. Zbroj? Otrávení? OK. Takže adrenalin. Athénin zrakem odhal všechna tajemství, včetně truhel a tajných chodeb okolo 15 metrů. Všechny okolní nepřátelé jsou označeni. Kopu se odvíjí od válečnického poškození, takže i s levelem. Počkej, ten kop se odvíjí od válečnického poškození? Je takhle, slyšel jsem. A kde je válečnické poškození? Jo, to ale každým levelem se zvedá, jo, takhle, jasně. No je právě špatně to vlační poškození, jo. Takže bych dal tohle buď šíp na dálku. A dolknul ten kop, ten kop je zajímavý, no, zpočátku, tak dáme ho. Nedáme? Dáme vsachno. Jo, počkej, co? Mnohé schopnosti stojí adrenalin, který získá i za úspěšné zásahy, úspěšné úskoky či parírování, nepřátelských úkolů a spoustu dalších úkonů. Když použijí schopnost, jeden dírek adrenalinu se spotřebuje a bude třeba ho znovu naplnit. No takhle, to si můžu vybrat pouze takhle. Ale jaký je už potný tady ten válečnický, no? Když ten kop je jako zajímavější, veď. No, víme. Správná volba, vypadá jako, co jako zábavnější. Tady jsem se rozhodoval mezi tím šípem, tady má se jako po druhý dám. Ten šíp. Fair is fair. Are you going to get my wood? Jo. Those fucking bandits need the thrashing. Fair is fair. I'll fix your wood problem. Finally. Wood problem. Marcus fix your wood problem. Nějaký ruský přízvuk, ne? Any idea where these bandits are? I'm not a tracker, I'm a boyer. They're in the mountains somewhere, that much I know. I'd check close to the lumber camps. There's plenty of trees around. Why do you need this type of wood? I've been working on a new type of bow.
It's more flexible, so it lasts longer and can fire at greater range. Only a very special kind of wood that grows high in the mountains will do. I'll take care of the bandits. Make sure that you do, and be quick about it. I'll deal with these bandits and get you the wood you need as fast as I can. Have patience. It won't take long. If you knew how long Marcos has been feeding me excuses, you wouldn't be saying that. All right, I did something for you. Now you do something for me. Get my wood. Get my wood. Calm down, woman. Jo. Mapa. Blízko z těch, to jak se jmenuje, ne lomu, srubu. Co se víš? Mělo je blízko zpracování dřeva, jak se mu nadává. Pile, blízko pile někde, ne? Krápil. Tady nikdo nemám! Co ptáka? Jak se vzalo ptáka? Zapomněl. Vajíčko? A, vajíčko, ano. Da-da-da. Kam až doletí? Já jsem vzal jako návěk. Proč mám označený? To je ono? Co je? Vlk. Dva. Vlčí košky, ha, vlčí košky, ha, vlk. Vlk, vlk, ok. To půjdem pro vlka. Come on. Sorry. Jsou dva, jo, dva. Já si myslím, že čau. Šíleně silný řecký přízvuk, právě to hrali trochu moc. Si myslím, že to je šílený ten tam. Ha, na jednu ránu. Nečekaně. Jeden druhý vlk, třeba ještě jednu. Já? Nebo ne? Tady je. To jsem jako obral vůbec na jedno? Blbost. Asi jo. A já nevím, komu mám přinést ty košky? Co já vím? Točí se dvakrát, tak je. To počkej, to si uložil i s hlavou, jo, tu srst nebo co. A na co vůbec byl? já potřebuji předej zákazníkovi, jak mají prdě, já potřebuji úkoly, ostrovy, ne, tady, to je ono? Ne, počkej. Jo, to je ono, tohleto, toto dřevo. Jo, to je ono. Jak to bylo? Marcos nesplnil svůj slib daný lukon, je takhle, že ji vyřeší počítě se zbojí, nikdo to rovně jde. Dobrovolníka, jo, je to ono, je to ono. Já zřejmě zpátky přinesu, ok, to bylo označené. A to mám někdo označený, nebo?
No, vlítne do ptáka, to funguje. No, pojď. Mně místo přepadání, jo, co já vím, kde to bylo. To ono, to není ono, ne? To není ono. Hala, místo přepadení, hala. A pojdem dál na koni prostě. Jsem nechal koně. Jo, tady. Když spadněj se, Alexa, dobrou noc. Mistios! Fresh vegetables for your journey. The juiciest in Kefalonia. I'm not really in the market for vegetables. No one is. Our stock is practically decomposing. We're trying to make enough rachmi to get out of Kefalonia. It's about time we moved on. I know what you mean. Wait. Creoza. You think he could help us? I think he could. You'll have to tell me what it is first. Are you scared of sharks, Mistios? I'm not scared of anything. That makes one of us. A very hungry one swims in our way of leaving Kefalonia. A shark? He guards a precious necklace. We get it, sell it, and leave Kefalonia. The old bandit who found it first buried the necklace on the shore, near a temple. And the fool didn't think. Water rises. Now the necklace may as well belong to the shark. Vegetable drachme is all right, but necklace drachme is best. I know what it's like to want to leave Kefalonia. Who wouldn't? We have nothing here. As many vegetables as we please, but no hope. It's buried in a chest. If you get it for us, we'll take what we need to get out, and you can keep the rest. All right, I'll kill your shark. You'll skewer him. You'll find him deep in the ruins of Grani down south. Where on the island are these ruins? You know the sunken islet of Zeus? Find that, and you'll find the ruins. Buried treasure usually has a story. The necklace was said to belong to Procris. You know, the wife of Cephalus. On the eve of their wedding, he gave it to her as a promise of fidelity. Well, we know how that turned out. Typical. At least he returned to Procris in time for her death. To the shark's temple I go. I'll never look at another vegetable again after this. Tak já potřebuju sledovat tohle, potřebuju. Rozoukal. Je to tady těžko pádný, aha. Aha, to je tady ten úkol, ups. Kručka se budu dělat. Onward! Sám byl by tím pádem, že on je označený.
Here's where the ambush happened. I should look around. That's a lot of footprints. A group left this area, headed west. Mám zdele na západ, jo, takže mám na západ. Vstupá? Tady něco jde. The cart was emptied, then left behind. The thief can't have gotten far with that much cargo. Ještě se nastala dál než 250 metrů, jo? Jste se vám utkat, jo? Ještě ne. Dřevě ještě ver poklad? To je Talos, kamená pěst, pátý level a jsem dvojky. Radši ještě počkáme, no, ale třeba 250 metrů, že se nedostala dál než je. Tak blbě cestuješ ty. No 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 no! Shit. Tady zkuším, jak to funguje, ukáž. Toto dobu přišla hodně dlouho. To ne, on mě řízne jednou. Tak to jo, on mě řízne jednou. Čau, čau, gamer. Tak, to už jsem to asi vyzkoušel. Začí mi říznout jednou je po mně. Okej, okej, okej. Jde to nedělat. Až takovýhle kravský rozdíl mezi těma, jo? Nemůže bys dal jiný úkol? Řešil teďka. Já odvezu ty, počkej, kde to je? Přeji košky zákazníkovi. Come on. To je ono? Jo, to je ono. Jak to jde, ale dneska gamer jde to. Sammy, I wonder if we'll be able to leave without getting into a brawl. Who am I kidding? This place never changes. Here!
I should have known it was you who'd ask for the furzilos. And I should have known it was you to get them for me. Alexios is always on the job. Don't tell Marcos. He'll get jealous. I posted publicly to give the others a chance, but you're always so keen. What are the pelts for this time? The Athenians want armor for the war. Good protection for them. Good drachmi for me. Here they are, all accounted for. In record time, too. Take your pay, it's well earned. Stay out of trouble, Ilos. You should take your own advice. Okay, jedna ze zkušeností, co tam dál? No to je pak tady ta, no. To se pak můžu vrátit rovno dozadu, takže. Jsem tady nechal koně, no už se pryč. Sem. No, tak jdeme zpátky, no. Jo, sorry, chtěl jsem podívat kam na loď. Jsou nějaké omezení rychlosti. Skončila 50 ve městě a můžeme jít. To bylo. Musíme jít pozal. Here is where the ambush happened. I should look around. That's a lot of footprints. A group left this. Musím se vyhnout tamtomu teda, jo, to hodně veš. Šípu. To zobrazený někde? Inventář. To zobrazený někde? Zdravý zbroj. Jo, tady jsou šípy. Aha, počkej. Kolik mám? 3,8, 40. Okay. ...250 se nemohl dostat dál, 250 metrů, jo. Na západ, jo, na západ od dřeviště odešla. Na západ je tamhle. Yep. Shot in the back while fleeing. Must be the work of bandits. Svůj koleno na mapě B? Kaž. Jsi se tím jistý? Za... Znáš... That must be the bandit camp I'm looking for.
Žebrovecká loděnice. Loděnice? I need to sneak up on them. Takže k čemu je tohoto? Oh. I don't want to be spotted here. Kořist, very. Ne, čo fej. Oblast vyhlazování. Vyhladím si je tady. Who's doing that? Huh. I guess it was nothing. Ne, kdyby šel to stihnul, dobrý. Skováme ho kousek dál. Ta krev, to je dobrý, to odplavé. Střed do hlavy, všimne si toho někdo? Jo. Jo, se vykrásne nás, no tak ho odnesu, no. Mám k kamarádovi. Skoro. Nějak se mu sem nechce. Tu jsem skočil, to je. Nějakou rybu. Co chapadláku, jak to jde? No, přijde trošku někam dál. Ale truhla. Zabavuje se prosotně. Děkuji. Co vás bylo hezký o tom? Na kterém jsem byl hezký. Co na ručičky? 5% kazinické poškození, 10% kritické poškození při plném zdraví. A saď. Ještě něco? Asi ne. Co tady mám? Co to je? Keflonské dříví. To vzor zásilky dřeva je vytěžený pouze z těch nejlepších keflonských stromů. OK. On se vrací? OK. Hmm.
Pink. Já se pak mají hezky ovtruhle. Počkej, to není truhla? Je to nějaká malá truhla. Jo, vypadá to pěkně. Tohle jsou pěkně udělané moře. Pojď tam jenom vlez do toho. Tu se smočil. Místo bylo končeno, to je všechno. Takže se pěká toho hlavního. Tam těch nedrápí. Je, vedle. To zabít nemám tohle, jo? No nevím, to mám pídivý. Ne, kořist, je nějaká kořist. Kořist. Kořist, per. Nest, já nic nechci nést, co bych tam měl nést? Nest? To byla asi hořlavý nejspíš, ne? Asi jo. A dobrý, už jsem musel umytej, to je fajn. Všechno? Asi jo. Mám splněno, můžem jít ven? To vlastně je dostupný. Teď už to ale dokončený to místo, ne tady? Panety mám hotový. Zabij, vyber. A jo, všechno hotové. Tady už je. Není? Kam? Stůj! Ty vole! Počkej na mě. Počkej, vracek drusila, jo, tamhle drusila. No to je ten, co tam odsaď zdrnul. Tam. Dělá jakože nic, jakože bandita není, tyjo. Zajímavý. Hraje si jakože nic, tyjo.
look, it's Marcus's mighty champion. Don't tell me you actually did what I asked. I tracked the bandits and sent them to Addis. Your wood should arrive in town soon. And you expect me to believe the word of a mercenary? You really should have more faith in people. I said I'd get it done. And I did. I brought you some wood back to work with until the rest arrives. By the god! Klasíček, you sure you work with Marcos? He's never once delivered on a promise. Incredible. I might work with him, but we're nothing alike. I'm true to my word. Then take your pay. Give none to Marcos. Vyprostat klasického poškození, jo? Těžkopádný doprovod. No, to bylo trojka, ne? No jo. No, fakt, že jo? Čau, čau, Maty. Jo, moment. Mám teda nadspat někam nějaký schopnosti. No, můžeme zlepšit na 200, no, můžu zkusit ten naváděný šíp, to se mi spíš bude hodit víc. Ten chci. To nechci. Chci. Tada! Počkej. Kontaktní střel. Jo, takhle. O, rozumím. To je i zamířen, to teďka můžu použít 1, 2, 3, jo, a takhle můžu použít. A, jasně, ok. Dobrý. Pořádku. Jsem zaukolím. Některé máte dneska retom. Oko za vok... žrol či paluba, jo, to je ten podělaný náhrdelník. Se oddálel. Žrol či náhrdelník, kde je chrám je pod vodou, kus od pobřeží Kefalonie. Kefalonie, ale to celý Kefalonie, veď. Yep. Je jižně od prastarých rozvalin Kranovy. Kranovy? Kranovy poblíž Diova ostrůvku. To bylo celý ostrov. Hm? Hm? Prastarých rozvolený Kranovy. Jo, tady je prastaré rozvolený Kranovy. A jasně, dobrý, slapej. Jo, tady je ostrůvek, jo. To byl se tady tím pádem, takže budu chtít se někam. A mrknout se na objevu na lokalce nejdřív. OK. Tak, můžeme jít. Kde mi koník? Stůj, pojď sem. Tak. Já mám hodně zvuky, to je to marker rozený. Come on, come on. No, když jsem tady, můžeme mrknout, jestli tam něco je. Co? Ani jsem není, okej. Okay. Jdem dál. Let's go, povoz. To je ten, ten nový asasin, přesně tak. Přesně on. Assassin's Creed Odyssey. Odyssey? Určitě Odyssey. Už se zvrátil domů, aha, moment, musím akorát tu někam. Kde bokem to vezmem? Aha.
Okay. Let's go. Trosky ztracena zbojníka. Koukám, něco je. Zakázaná zbojnická oblast. Pozor, zbojníci jsou rychle ještě učí všem a zaučí na tebe na potkání. Pořádko. Me too. Why don't you just give up? Nechci tě nést. A tady něco bylo tady. Je tady něco. Bylo zobrazenýho, ne? Ber poklad, kurva. Jemný poklad. Tamhle. Otenský opasek. Ukaž, jak to vypadá. Už by mohlo vypadat. Já už mám taky třetí úroveň, bych mohl sledit tam tank. Tady lepší 13, 13, 4 leckého poškození, 4 leckého poškození, to je absolutně úplně stejný. Počkej, tam ještě nějaký hraje, to nějaký na poškození tady asi ne. To se asi na poškození hraje. Místo bylo končeno, trošku stace na koníka. Moment, ještě bych tady potřeboval ten ostrov. To bude tady ten prťávaj 100%. Mám koukám hnedka za barákem. Tohle je ten ostrůvek a vy je ten žralok. Že to je jediný ten ostrovek na jihu. Ano, to je tohleto. Chrám je poblíž Diova ostrovku. To je on? To je Diov ostrovek? Že to asi to jako nikdo nepoznám jinde. Ano, to je tohle neobjevená lokace. Ha. To je možná ono. A mrknu nejdřív tady, už jsem tu. Musím se ponořit taky. Něčím. A, to je on. Kluček tady těch žralok nějak hodně, ne, ale... A to je tamhle, ta lokace. Chrám je pod vodou za pobřeží. To je ten chrám, jo, to je ten chrám, to už vidím. Jo, to je ono, okej, okay, takže tady. To je ono, takže to je na otazníka, všechny ty mrchy. Bylo to pěkně, to jo. No a dokonce je tady nějaký žralok, no, na trojice. OK, no. Tak jdem. Chrám. Tak se jdem pomodlit do chrámu.
Takhle určitě přeskáče takhle. Jo, to přeskáče takhle, a jasně. Tady skáče vlastně shiftem. Všem se ponořím. Cáčkem, pěkně. To je ten žralok, tam, co se mi tady nelíbil. Dobrý. Hajzl, tady je. OK. OK, jednoduchý. Můžu něco zjistit toho žraloka, množce. O, šel žralok! Les, les, to je vole, aj zároveň, to zajíš ty, vole. Půlku zdroj by se žral nejde ráno. To bych ještě vybral jeho, ale to je přiletí se žral, přijede, přiletí, připlel se žral další žral. Tady vidím. Slepičí vejce, jo, cože? Vidím žraloka. Tak říká už zabít takhle koláku pod vodou, jo? Štěstí, ne? Jsem nechat sem. Žraloku. Podezřel blízko, podezřel blízko, podezřel blízko. Tak jako běžně ponořený měšce se zleťáky pod vodou. Okay. Delfín! Kde? Tam? Ne. Prokredi nárdelník. OK. To bylo asi splněno. No, je to pěkně udělaný. A pak pěkně teda. Takový tady ty trosky pod vodou zaplavený. Co bych si měl vynořit. A to vypadá jak nějaký velký bílý žralok. Což si nejsem úplně jistý, že... Ho, tam byl člun? Co se tam dalo plánovat člunem? Je to možné. Jsi jistý, jestli v Řecku jsou nějaký vůbec ve středozemním moře. Bílí žraloci. Time for a ride.
Time for a ride. Co jsem teďka vůbec, že bych to projel? Co tady je? Prakám, co tady je hezkýho. Nějaká jeskyně, ok. Tam čouhá. Nějaká houba. Je to není houba, aha. A nějaká... váza. Jsou to ten, tyhle. Preč? Preč? To jsi se nezabloudil. To už je zabloudil. Támhle. Plav rychlejš. Dělej. To stíháš, pohodě, všechno stíhám. Bylo tam tak tak. Vypočítaný. Tam už bylo hezký tady v tom. Tam něco zajímavého. Zajímavý look nějaký. Co to má, o čem je lepší? Čtyřelovská poškození, čtyřelovská poškození. DPS je celo, to asi poškození, ne? Damage per shot, jo, to bude se ono. Samozřejmě berem. Tak je modré. OK. Tam něco zajímavého, to je náhrdelník. Oblíbená přísada polévky, počkej, mám tam modrý. Pamatána hladiná desíčka. Okay. Nebylo ještě podle jedna. Bylo to tam. Se do koníku doběhnu. Tam se vyšpláš. Vlčku, vlčku, co pak tady chceš? Něco nahoře? Tak svádí tady vlíz nahoru. Nějaký hnízdo? Skočíš na druhou stranu? Nope, let's go. Oh. Vlaze nahoru? Jo, vlaze. Skočí a něco tady je. Pouze drachny. Hm.
Ukrlo to velký vlk. A to jsem nechtěl spadný čudík. Ty vole, to mi docela soudí návaj. Vyhýluj se, vlez nahoře a vyhýluj se. Ta-da-da-da. Ta-da-da-da. Ty vole. Zop. Ty vole, zase jsem mrtvá teďka. Co ten, ta velká lutě se nejde vybrat? Nebo? To už jsem vybral. Inventář, co se bylo nic zajímavého. Mám splněnej ten chrám nebo nemám? Ani nevím teďka. Jestli to mám všechno zabít toho velká akorát. Bych to mohl vidět, ne? Že to je splněný. Jo, to není, jo, tak je chrám, diota, jo, zaby, jo, jasně. A vlasemce, hotovo. Co to je fialový, jo, jo, kytky, jo. Nic, tak půjdem dál teda. Tu nic. Dobře. To tady nemůžu asi se mnou. Chci dostat do toho města, vrát se k zeleně. Tady je, pojď sem. Come on. Sorry, ty zelenářů, ty zelenáři byly. Jo, už vím, ty byly tady někde. Jsou tady, ne? Tady někde byly. Jak jsem z toho města? Jo, to bylo, mám označený. Na symbole, šatel jsem. Come on. Sakra. Prvnej symbol. Jo, tamhle. Jo, jo, to já to hledám nahoře na tom kompasu. No to tady dole. Myslím oběd celý, ne? Pocit, že jo. Jo. Jsem teďka? Jo, tady. No, jsem skoro sem. Se dá zkrátit možná, ne? Jdi v chrám, podíváme se.
A to je nějaký úkol, to ještě, počkej, to je ono. Ne, tam se odpali vknutej. Jeden. To je pěkný, nějaký barevný. To porovná vlastně, co z toho krás bylo. Kořist? Se chrámu, krát sloupy. A to i musel být nějak, no, barevně vyvedený. Jaký mám by na tom. To je, objížím celou horu. Slej ten kopec, aby se k ním dostal. Ho, už je půl vrátství? Aj, jsem chtěla vrtat hry ještě dneska, jak ho vědím. To šel třeba půl hodiny, jo, to se nějak spolklo. Tak aspoň ten úkol. You found it. That's the necklace. That shark put up a good fight. He must have liked it. We can finally leave. No more vegetables. We'll have a new life. One far from our past. I know what that's like. Good luck. Úkol byl končen. Na čtvrtý level? Ne. Okay. Čiže jak se to ukládá? Se ukládá samo, nebo můžu ukládat já? A můžu učit, ok. Pořád to. To bylo tady to dole, pravo? Myslím, jsou nové balíky. A jasně, budu koupat ty balíčky nějaký, určitě. OK, tak to teda si uložím a půjdem si pro Thunder. Uložíme novou pozici. Hotovo, level 3, skoro level 4, nebo se dá. Víš, že to je level 4. Hodinu 56 minut, je. Nějak neodpovídá. Tak já jsem vlastně ještě přepouštěl ještě jednou nějak. Vyjížděl jsem ze hry. Nastavoval. Tak jo. Tak konec prvního pokračování, teda konec první části. A se dá World Thunder.